Členství v Self Made Clubu mi přineslo hlavně rodinu stejně nalazených lidí nebo lidí, kteří jdou stejným směrem a mají velmi podobné cíle, nastavení a hodnoty. A zároveň mi přineslo jasné vedení na té cestě neustále pořád dál. Díky vzájemné interakci mezi členy si právě předáváme to nejdůležitější, co komu fungovalo, nefungovalo, a tím se neučíme jenom z těch vlastních chyb, ale i z toho, co nefungovalo druhým, a proto můžeme mnohem rychleji hledat, nacházet to, co funguje a vydělává. Pavel jako mentor mě mega baví v tom, že je prostě svůj a na nic si nehraje, ať už když dělá lekce, nebo když se s náma baví, prostě je jasné, kým je, nějak to nepřibarvuje, neschovává, a to učí i nás, jakožto autentické lídry, nehrát si na někoho, být kým jsme, ale zároveň to proměnit v to, až skutečně vyděláváme. Živé setkání Self-Made Clubu jsem si moc užil, protože bylo fakt skvělé být na jednom krásném místě společně s lidma, kteří jsou na různých úrovních, mnozí ještě o hodně krůčků dál přede mnou, a bylo to velmi inspirativní a velmi motivační, a zároveň kolem sebe vidím vzory lidí, kteří už to dokázali, což je super.